Série Diablo je jedna z těch, jejíž příběh může na nezasvěcené hráče působit jako změť stále stejných nápadů, zatímco jejich fanoušci je brání do morku kostí. Konec konců se jedná o hru od Blizzardu. A ať už na tuto společnost máte zejména v poslední době jakýkoliv názor chcete, kvalita jejich scénaristů a důraz na příběhy světa i jednotlivých postav se jim rozhodně upřít nedá. S vydáním 4. Diabla jsme se tak rozhodli na onen hlavní příběh podívat. O čem vlastně tahle série je? To si hned zodpovíme a budeme rádi, když nám dáte svoji duši. Like postačí, pokud se vám bude video líbit. Come back if you're still alive, and I'll tell you the tale of our creation. Of our creators, Lilith and Inarius, mother and father of Sanctuary, and the long, bloody history of the eternal conflict. For now, we should rest. And I pray your dreams are not as dark as mine. Příběh Diabla staví na konceptu starém skoro jako vesmír samotný, na boji mezi dvěma neuvěřitelnými silami. Na počátku samotného stvoření byla bytost Anu a následně její protiklad, sedmihlavé stvoření Tatamet. Tyto bytosti spolu soupeřily a zemřely. Díky tomu vznikly věci jako nebeská bašta, andělé, horoucí peklo a démoni. Lze tedy říct, že souboj těchto bytostí a obou mocných sil, tedy pekla a nebe, dosud neskončil a je znám jako věčný konflikt. Pro nás a pro pochopení základního příběhu jsou ale důležité jednotlivé hlavy Tatameta. Z každé totiž vzniklo prvotní zlo, nejvyšší démoni pekla. Nejznámější jsou pak tři bratři, neboli Velká trojka, Mephisto, Baal a Diablo. Ti dokázali uzurpovat vládu nad peklem, proto se jim říká vyšší zla a zbylým čtyřem nižší zla. Věčný konflikt se zpočátku vedl za pomocí artefaktu známého jako Světovín. Jde o artefakt, který dokázal tvořit celé světy, ale ten byl po čase ukraden a vzniklo Sanctuary, svět, v němž se celá hra odehrává, samozřejmě s výjimkou částí v pekle a nebi. Tento svět byl držen od věčného konfliktu a měl být útočištěm pro lidi. Ale démoni jej nalezli a chtěli jej skorumpovat. Později pochopitelně i nebeská bašta přišla na existenci Sanctuary a rozhořel se konflikt známý jako války hříchů. Legendami opředená doba, kdy se věčné bytosti snažily naklonit si smrtelníky na svou stranu. Také vznikly bytosti známé jako Nefalem, potomci andělů i démonů. Ti byli svého času silnější než jejich předci. Rovněž vznikla Lilith jako dcera Mephista a jejím potomkem byl Ratma, rodným jménem Linarian, splozenec pekla z matčiny strany a nebe z otcovy strany, protože jeho otcem byl Inarius. Ratma se přitom spolčil s bytostí známou jako Tragul a snažil se sabotovat snahy svých rodičů, aby lidstvo zůstalo svobodné a nepřiklonilo se ani na jednu stranu konfliktu. Když pak válka hříchů skončila, lidstvu byla vymazána paměť a nebe i peklo uzavřeli dohodu, že ani jedna ze stran nebude přímo zasahovat do dění v Sanctuary. And that the fate of humanity was pivotal to the future of the eternal conflict. However, they remained committed to their laws, leaving Tyrael no choice but to renounce his angelic nature, shedding his wings to embrace mortality before being cast out of the heavens. V samotné herní sérii Diablo ale jde hlavně o boj mezi anděli a démony. A my jsme už od začátku vrženi tak trochu doprostřed toho všeho. Téměř doslova. Ve světě Sanctuary se městečko Tristram ocitá pod útokem hordy démonů. A co musíme udělat? Samozřejmě ho zachránit. To nás ale postupně uvrhne na cestu, na kterou zprvu nejsme úplně připraveni. Daleko pod Tristramem se totiž nachází drahokam jménem Soulstone. Pradávný a prapodivný kus magického šutru, který, jak záhy zjistíme, v sobě uchovával jedno ze tří hlavních zel pekla. A to samotného Diabla. Ten byl do toho kamene uvězněn na věky věků bratrstvem magičů jménem Horadrom. Ale jak jsme tak nějak svědky, to úplně nedopadlo. Důvod, proč se Diablovi podařilo utéct, byla jeho postupná nadvláda nad arcibiskupem místní katedrály. Diablův rostoucí vliv tím, jak se přímo nad ním budovalo město Tristramu, mu postupně dovolil se vymanit ze sil Soulstoneu. Aby se ale mohl kompletně zhmotnit, potřeboval dostatečně silnou smrtelnou schránku. A jeho prvním cílem byl místní král Leoric. Ten se ale dokázal Diablovi zepřít nejen tím, že byl démon ještě slabý, ale protože byla králova vůle až moc silná
A tak arcibiskup pokračoval v plnění Diablových plánů, zatímco on stále nebyl úplně sám sebou. Něco jako profesor Quirrell a Voldemort v Harrym Potterovi. Jak to tak ale u podobných příběhů bývá, dříve nebo později se Diablovi konečně postavíme a porazíme ho. Jenže abychom ho porazili na dobro, musíme opět využít Soulstone a v tomto případě ho spojit s naším tělem, abychom tam Diablovu duši uvěznili. Což nás nicméně dostává k Diablu 2, dodnes nejoblíbenějšímu dílu série, který příběh rozšiřoval. A jak se ukázalo, slova na dobro tu vážně nefungují. Náš hrdina z první hry se kompletně zbláznil, pomátl a ztratil kontrolu nad realitou. Výsledkem bylo, že na jednu krčmu vyslal hordu démonů z pekla. A tak se ocitáme v roli jiného a dalšího hrdiny, který následuje kroky naší první postavy, aby se zla v ní zbavil jednou provždy. Snad nemusíme opět narážet na to, co jsme o těchto slovech říkali. V jednotlivých aktech příběhu, potažmo hry, následně nepůjdeme pouze proti Diablovi, ale i dalším zlům pekla, proti pánovi nenávisti Mephistovi a následně pánovi destrukce Bálovi. Diablův plán je své bratry osvobodit a o to víc je naší povinností ho zastavit. Postupně se tak zbavujeme i dalších přisluhovačů a velkých zel pekla. Nakonec se ale Diablovi podaří svůj plán splnit a společně všichni tři otevřou brány do pekla. Následuje porážka Mephista u portálu do pekla a Diabla v samotném pekle a zničení jejich Soulstonů, aby se nemohli vrátit. Opět jednou provždy. Poslední žijící vyšší zlo pekla, Bál, ovšem Diablův plán posouvá ještě dál. A to v expanzi druhého dílu jménem Lord of Destruction. Po získání jeho vlastního Soulstoneu se mu totiž podaří zkazit a poškodit Worldstone. A co má tohle za následek? Proboření bariér mezi říšemi nebe, pekla a Sanctuary. A zde přichází čas na Diablo 3. Stejně jako mezi vydáním druhého a třetího dílu uběhl dlouhý čas. Ani příběh této hry nenavazuje po krátké chvíli. Naopak se přesouváme 20 let do budoucnosti, do New Tristramu, kde se v roli dalšího nového hrdiny snažíme prozkoumat záhadnou padlou hvězdu. To ale ještě nevíme, že onou záhadnou hvězdou je záhadná osoba, která ztratila paměť i svůj meč. Chvilku to sice trvá, ale po čase onen meč najdeme a postavě předáme. Tím se jí vrátí paměť a zjišťujeme, že se jedná o padlého anděla, Tyraela. To je ten týpek s těma cool křídlama, určitě ho znáte, i když jste Diablo nehráli. Tyrael se nicméně rozhodl obrátit proti svým andělským vrstevníkům v momentě, kdy neprojevili zájem ochránit lidstvo proti démonům pekla. A tak získáváme velmi silného spojence, který ze sebe pro dobro lidstva udělal smrtelníka. A o cože se vlastně jedná tentokrát? No super, že se ptáte, protože se k nám blíží samotní páni pekla. V průběhu hry tak musíme jít a vyhledat černý Soulstone, který je schopen uvěznit duše všech 7 pánů. Ale jak už jsem říkal předtím, to navždy zde úplně neplatí. Jsme tudíž zrazeni jedním z našich spojenců a tento pachatel, nebo spíš pachatelka, Adria, využije černý Soulstone k oživení jenom jednoho z těchto pánů. A můžete hádat, o koho jde. Je to za A. Satan. Za B. Diablo. Za C. Miloš Zeman. Nebo za D. Gelu. Odpověď je samozřejmě B. Diablo. Nevážně, pokud jste zvolili něco jiného, víte o tom, že sledujete video o rychlém průletu příběhem Diabla? Že ano. Pokud ano, nebo klidně pokud ne, tak budeme taky rádi, když kromě sledování hodíte i odběr. Ať se na vás neobrátí třeba pán Indiana Fiola. Abychom se ale vrátili k Diablu 3, plán na oživení Diabla proběhne úspěšně a pomocí síly, kterou černý Soulstone představuje, se Diablo vrací. Ale tentokrát se vrací coby ještě silnější entita, coby inkarnace všech 7 zel. Nejmocnější z démonů, ta nejsilnější.
nejděsivější věc, kterou peklo kdy dokázalo vyplodit, a jeho okamžitá akce je útok na nebe. A jak si dokážete představit, andělé pro něj nepředstavují vůbec žádnou hrozbu. Jeho destinací je nicméně Crystal Ark, zdroj všech sil andělů, a tak ho samozřejmě musíme zastavit, než ho dokáže zničit, nebo hůř. Diablo je nakonec ale poražen, protože kam se na nás hrabou andělé, když máme legendární set brnění a zbraní. Po epickém souboji ale černý Soulstone, který byl použit k jeho vzkříšení, padá ze samotného nebe kamsi pryč. Zde tedy přichází řada na expanzi Reaper of Souls. Ta navazuje na příběh hlavní hry, kdy Tyrael nachází onen černý Soulstone, ale zaútočí na něj bývalý archanděl vědomostí, Maltael, který se teď sám nazývá Andělem smrti, Milé. Jeho motivací je zničit celé lidstvo, opět Milé, ale ve finále roztříští černý Soulstone a absorbuje do sebe esenci všech 7 zel pekla. Po jeho poražení se ale samotná zla vypouštějí na svobodu. A no, na opravdu hodně dlouhou dobu tohle bylo naposledy, co jsme měli nějaký velký a zásadní posun v příběhu Diabla. A ne, Diablo Immortal za výrazný příběhový posun v sérii nepovažujeme. Změnu v tomto směru tudíž přinesl až první trailer chystaného Diabla 4. Poté, co po událostech předchozích dílů došlo k vyhubení téměř celé lidské rasy, tu teď máme 2 bytosti, které si možná pamatujete z počátku videa. Máme zde dceru nenávisti, Lilith, která byla propuštěna ze svého vězení. O její propuštění se postarala postava, již můžete znát pod jménem Rathma. Jedná se o prvního nekromancera a zastánce rovnováhy. To, co bude následovat a co se vlastně stalo po vypuštění všech 7 zel na svobodu, nám Diablo 4 určitě zodpoví. And those of all humanity depend on what you do next. If we can't stop Lilith, we'll all be damned.